Plzeňský kraj nabízí pouze několik historicky zachovalých synagog a město Gdyně se může hrdě pochlubit právě jednou z nich, a to dokonce třetí nejzachovalejší. Gdyňská synagoga byla stavěna v neorománském sluhu v letech 1862 až 1863 a finance na tu stavbu si vlastně mezi sebou vybrali členové gdyňské židovské obce. Tato mimořádná historická památka stihla za víc než století a půl jejího fungování nazbírat velmi pestrou historii. Roku 1996 se dokonce z této stavby měla stát pivnice. Když ji Československá církev husitská, která ji pro své účely využívala od konce druhé světové války, prodala do soukromého vlastnictví. My jsme se toho úplně zalekli, už to nešlo vzít zpátky, měl to koupený, tak jsme ji nechali okamžitě památkově chránit. Ale to bylo během 14 dnů vyvolané akce, přijeli památkáři a všechno se mu to zastavilo, takže on vlastně nemohl v těch pracích pokračovat a my jsme to potom za tu samou cenu, za 800 tisíc on to koupil a my za 850 jsme to od ní odkoupili. To byl rok 1993. V současné době můžeme v synagoze najít stálou expozici dokumentující židovství ve Gdyni a okolí. Tato expozice je obohacena o náboženské předměty, mezi které patří pultík pod machzor, jarmulky nebo chanukyi. Všemu pak dodává lesk Aron HaKodeš, židovský svatostánek, který najdeme na východní stěně směřující k Jeruzalému. Tady to všechno připomíná to duševno, kdy to, k čemu to bylo vybudované, to je tu dobu, kdy to vlastnili ta židovská obec. Ta největší vzácnost se nám ale pořád skrývá ve sklepení. Dole ve sklepě můžete navštívit rituální lázeň, které se říká mikve. Tam vlastně chodili ty židé se rituálně očistit. Lázeň využívali k očistě kněží před bohoslužbou, případně ženy, které měly za sebou porod. Nicméně si pod pojmem lázeň určitě nepředstavujte relaxaci v horké vodě. Mikve je totiž naplňována přírodním pramenem a tak jsou otázky návštěvníků týkající se ohřívání vody s úsměvem vysvětleny. Ptali se, kde pak tu vodu ohřívají? Já jsem říkal, nikde. Prostě to je studená voda, která má asi 10-15 stupňů a tam se ty lidé koupali. A teď je tam mikve jenom pro výstavní účely. Výraz synagoga pochází z řeckého slovesa shromažďovat se a přesně k takovým účelům slouží toto místo i dnes. Všechno se to vrátilo do té modlitevny, protože má vynikající akustiku, jak pro mluvené slovo, tak i pro ty hudební produkce. Jednou z těchto událostí, která využila velkou modlitebnu gdyňské synagogy, byl již tradiční adventní koncert konající se 11. prosince. O hudební program, ve kterém si každý mohl najít to své, se postarala skupina Muzika Imperfecta. Skupina se zaměřuje na vánočně laděný repertoár, který se k této příležitosti výborně hodil a sakrální prostředí ještě zvýraznilo příjemnou adventní atmosféru. Náš program obsahoval vlastně tři druhy písní. Tím prvním byly skladby duchovní, poté vánoční koledy a na závěr skladby moderní, populární. Koncert ve synagoze ve Gdyni jsme si skutečně užili, díky výborné akustice se tady zpívá velmi dobře. Samozřejmě, když slyší svůj hlas, kterým zpívají, anebo recitujou, tak to se hrozně dobře na to reaguje a jsou z toho pěkné zážitky.